Omlouvám se po krátkém střihu. Jsem tu zase. Už máme skoro hotový baráček. To je vše. Co jsem měl? Kdybyste neviděli chvíli, tak je to tím střihem. Možná to nebude střih, možná to bude video, potom další video. Záleží, jak to udělám. Za chvilku máme domeček. Ano. Sbírat dřevo. I ten tmavé, že ano. Ne, my chceme takové to normální. A za chvíli tu budeme mít tmu. Běž natěžit dřevo a nepředělávej ho na plenky. Jo, Eli? Tak jo, okay. Já si vezmu dřevo, které předělám na plenky a uděláme torčky z koulu. Jenom mi řekni, kolik natěžíš toho dřeva. Já tu mám 4. Stačí, myslíš? Nakopeš možná ještě nějaké 4x4, ještě dalších pár, no. Já ti to řeknu potom. O 10. Nakopej celých 10. Eli, jo? Jo. 10 dřeva chci. 10 normálního dřeva. Dáš mi to dřevo? Počkej, ještě jedno. Ještě jedno. Máš Jo, ho? mám ho. Dáš? Já jsem dala. Jo. Tak jdem. Já to vypálím, udělám z toho torčky. Tady jsou torčky. Jo, aby jsme tady měli světýlko. Už je udělal? Ne. A Běž ještě pro dřevo. Ne, my tu máme styky. Zrovna 10 styků. jak jako 10 styků. No, já jsem chtěl udělat 10 torček. Tak ne 10, tak nejméně 1000. Dvanáct torček právě máme. Já jenom vykopu tu trávu. Světlo. Čoupájo. Co budeme dělat teď? Ne.
Máme tolik světla, když tady můžeme dát pak okna. Já tu okna nechci. Kde vyrobit knihy holubička? Myslím, že tu hůl nebudeme potřebovat. Spíš bychom potřebovali postel. Aha. Jako jak Red Bull. Red. Jako Rose Red. Kolik máš vln, Eli? Barevných klidně. Já mám jenom 2, já chci udělat postel. Jo, aha. Víš? Na co potřebuješ? Na co je potřebuješ? Pavle, na postel. Tři dřeva, takové speci, které máme dům tak postavený a ještě nějakou šedou. Jakou šedou kostku? Ne. Jo, vlnu. Šedou vlnu, aha. Ne, to je bílá vlna. Ten na tmavě obarvená, jelikož ji nemáme. Eli, máme jednu vlnu. Tak mi ji dej, já něco dej si. Tady. A potřebujeme ještě na jízdání. Já to dám do čistky, jo? Jo, ale víš co? Potřebujeme, si vezmu ještě. No. Potřebuji takové nějaké tohle čisto. Ne, nepotřebujeme. Na postel potřebuješ tyhle a tyhle 3 a tyhle 3. Takže ještě zajdu pro ty 3. Eli? Neuvěříš, co je hned vedle nás. Co? Kamenná hora. Dej si, já ty nevím. Já jsem někdo úplně pryč. Ovce. Ovce. Pum. Já to Eli přepínám. Počkej. Na easy. Teď nám tu chodí nějaká monstra. Protože předtím jsem to hrál na easy a zase 2 ty. Eli? Já si jdu udělat bodky. Promiň. Bodky tam jsou jenom, kdyby si šla ven zabít monstra, až budeš mít... Já mám jenom jednu. A sakra. Eli už jdou za náma. Kde jsem? Máme postel? Já se v ní vyspím. Ty se v ní vyspí.
Vylez. Jo. Jo, já si musím zajít Pavouk, jak pro na mě meč. zírá. Meč. A je to. Jde? Ne. Au. Já jsem udělala další. Tam je creeper. Můžeme jít ven, jestli chceš. Já věřím, že creepera se dá dobře. S nimi musím pomoct. Musíme je zabít. Tady musíme jet. No dobrý. Do vody já nejdu. Ale je tu zombík. Tyjo, já se bojím, že... Já jsem se podíval na toho. Na Endermana asi. On nejde. Eli, za tebou. Promiň. Aha, to byl Enderman. Ale já nemám meč, vzal si nejde. Jo, vzal. Ty mi ho teďka dáš venku. Co se mi stalo? Jo, Co to je? za tebou je skeleton. Dej mi ten meč. Tady, Eli, tady. On jde do... Tady, Eli. Nevzal ti ten meč, doufám. Ne, že to vzala, ale teď ho musíme najít. Já vím, kde to všechno je. Kde? Nevím moc bezpečno. Jde do mě, já mám už jen půl srdíčka. Co mě to strefuje? Ten skeleton. Je mrtvý. Ale kde máme ten meč? Aha. Tady. Já to všechno vezmu, Eli. No tak mě ho dej. Počkej, já to dám do čestky. No. Asi ne, ty to moc nebudu bojovat, ne? Kde jsme se spawnovali? Vevnitř, že jo? No počkej, jo. Díky za meč. Kam jdeš? Ven. Já jsem mezi tím jdu na chvíli zase vyspět. To je ti k ničemu, když máme jen jednu postel. Jo, to by to museli zabít ovci. Ještě 2 ovce to chce. Sakra. Bude muset končit. Za Jo. pár sekund. Já už končím. Tak čau.